Rovnice řešená s radou. Napsal Otahul. Část desátá. V 6 hodin večer se librecké tramvaje opět pohnuly. Na křižovatkách si lidé z dálky prohlíželi vojenské stráže a vyhýbali se hlídkám. Ale spíše než nenávist hledala hleděla německým obyvatelům z očí sklíčenost Astra. Jejich sen odnu, od který má přijít, se neočekávaně zhroub. Od desáté hodiny večer duněli městem jen kroky vojáků a policistů. Do páté hodiny ráno platil zákaz vycházení a tak libereckým Němcům ušlo, že pozdě večer odjížděli z města tři skupiny důstojníků, doprovázené vždy četou mužstva. Velitel místního pluku obdržel ve 22 hodin rozkaz zaujmout bojová velitelská stanoviště v praporních obraných úsecích. Otevřete! Policie! Skupina libereckých policistů, která 16. září po zákazu činnosti Sudeten Deutsche Partei nenápadně objížděla byty předáků Henleinovců ve městě a nejbližším okolí, se vrátila s nepořízenou. Poslanec Holub, senátoři Weller a Müller, okresní vedoucí Porsche i místní vedoucí Kastner společně s Führerem Freiwilliger Schutzdienst, Pirnerem a velitelem motorizovaného oddílu Felixem zmizeli i s rodinami za hranice. Zároveň s nimi uprchla z Liberece a řady dalších míst okresu většina funkcionářů strany páté kolon. Liberecký sekretariát SDP zůstal o 6. hodiny večer 15. září uzavřen. Den na to liberecký policejní ředitel v Praze potvrdil. Sekretariát SDP je uzavřen. Pošta se do něj nedoručuje. Zdá se, že německá strana je v rozpadu. Navrhují toho využít. Teprve 17. září v poledne policie důkladně prohledla všechny jeho místnosti a zabavila množství kompromitujícího materiálu. Ten nejdůležitější však Henleinovci zničili nebo včas odvezli do Německa. Nacističtí prominenti opustili Liberec většinou v noci z 15. na 16. září. Průvodci odváželi nejangažovanější z nich k hrádku nad Nisou, kde je místní pašeráci převáděli do Žitavy. Tam jim již pod ochranou SA nehrozilo nebezpečí zatčení. Dříve, než mohli nacisté překročit spásné hranice, procházeli různými cestami a cestičkami v okolí Hrádku. Právě tudy již počátkem září proudili na Liberecko četné zásilky zbraní, z nich se bezpečnostním orgánům podařilo odhalit jen nepatrnou část. Celou důvěrnickou síť proti Československu v prostoru Žitavy řídil tamní komisař gestapa Geisler – který nepromeškal jedinou příležitost k akci. Ale ani Československá spravodajská služba nezůstávala slepá. Zprávy ze Žitavy potvrzovaly nebezpečnou činnost tohoto protičeskoslovenského střediska. V 7 hodin večer 14. září došla Pražskému zemskému úřadu zpráva, že německá obrana hranic Grenzwacht vydává svým příslušníkům užitavy zbraně. Ve městě informátoři z Pravodejské služby sporozorovali asi 50 henlajnovců, všechny s oznakem SDP, sepisovaných do jakési organizace, snad Sudetoněmecké legie. Večer téhož dne byl při železniční trati poblíž rádku nad Nisou nalezen balík s 1600 nábojí do kulmetné pistole. Členové SOS, pozorující říjské skladiště na našem území, tvrdili, že zřízenci německých drah v tomto skladišti vybalovali podobné zásilky. 16. září ve 12 hodin pozorovatelé družstva SOS z Rádku hlásili na druhé straně značný neklid. Místo šesti starých celníků, kteří zde již léta konali službu, Nastoupilo jejich dvanáct mladých kolegů. Podle odpoledního hlášení z toho dne zadrželi naše hlídky patnáct Němců vojenských zběhů, kteří se útěkem do Německa snažili vyhnout povolání na cvičení. Bezpečnostní orgány u všech nalezly vojenské knížky a peníze. Zjistilo se, že říští Němci pracující v Československu byli v Žitavě zadrženi a podrobně vyslýchání o vojenských opatřeních v Československu, ale také o pohybech Československé armády. V Liberci, kde zůstali pouze řadoví hinlajenovci, panoval skutečně klid. Pohraniční prostor, zejména v okolí Hrádku nad Nisou, však nadále připomínal sud prachu se srchícím doutnákem. Kdy pak asi vybuchne? Na bojovém stanovišti 104. družstva SOS u hrádku nad Nisou, poblíž továrny Veritas, bratří Somerových, měl noční hlídku u kolometu vojín Josef Roubíček s vojínem Rudolfem Zárybnickým. <kly> Od státní hranice je dělilo necelých 500 metrů. Postavy strážných se v housnoucí tmě pomalu měnili v matné siluet. Kolem 8. hodiny večer vojín Roubíček spatřil že se blíží třetí postava. <kly> Zárebnický na neznámého, co si volal, ale odpovědi se nedočkal. Za to noční tmou zabouřilo několik výstřelů. Zárybnický klesl do trávy a jeho kamarád běžel ke kulometu, aby za prchajícím vypálil několik dálek, dávek. Žel nezasáhl. Doktor Arnoš Hercoch a doktor Walter Schäufler, lékaři z Hrádku, volaní k těžce zraněnému strážnému zjistili čtyři zásahy. Průstřel prsou, krku, zásah v blízkosti ledvin a prostřelené zápěst. Těžce zraněný vojín zůstal při plném vědomí. Kamarádům Roubíčkovi, Kloučkovi a četaři Františku Vacovskému před převozem do nemocnice řekl, že se ve před ním náhle objevili dva muži snad měli spadeno na jejich kulomet. Zárybnický na ně na několik kroků vychřikl. Halt, verda, tedy stůj, kdo tam? Odpověděli několika výstřely z pistole. Těžce zraněný strážný stačil ještě sám třikrát vystřelit z pušky. Ale uprchlíky, kteří mizili k Lendorfu, nezasáh. Smrtící zbraní byla pravděpodobně pistole Walter, hlásil velitelství libereckého praporu SOS zástupce velitele družstva číslo 104, Strážmistr František Blažek. O níž bylo zjištěno, že takovýchto bylo propašováno v posledních dnech velké množství z Německa na naše státní území a že jimi byly by vyzbrojeny oddíly FS jako složka politické organizace sudeto-německé strany. Ano, smrtící zbraní. Vojenská posila 29-letý záložník Rudolf Zárebnický svým těžkým zraněním 17. září v 10 hodin 15 minut v Liberecké nemocnici podlehl. Těžko předpokládat, že by se henlajnovci v Hrádku zalekli této vražby. Spíše se báli odplaty, která by mohla následovat. Velký význam měla jistě i rozmluva velitele vojenského pohotovostního oddílu, který do Hrádku v noci ze 16. na 17. září dorazil, se starostou města, poručík Hataš, jednal stroze vojensky. Herr Bürgermeister, řekl překvapenému a nasupenému Henleinovci. V hrádku bude buď klid, nebo nebudeme šetřit nikoho. Významný pohyb poručíkovi ruky k pouzdru pistole starostu Doda dostatečně přesvědčil o vážnosti této hrozby. Po této první oběti libereckého prapolu SOS se napětí kolem hrádku na několik dní uvolní postalci změnili směr hlavního úderu a přenesli jej několik kilometrů severněji. Ráno v 0.30. 03 Havartické družstvo, stráže obrany státu, mělo své stanoviště v nejsevernějším cívu frýdlanského výběžku na celnici bezprostředně na hraničním přechodu do německého Siedenberg. Protože habartická četa SOS přetínala směr jednoho z pravděpodobných vpádů do výběžku, navrhovalo v roce 1938, že nyní vojsko druhého sboru přestavění místní celnice. Sklep se měl změnit v maskovanou železobetonovou pevnůstku s kulometnými střílnami pro zbraně. V září stál na hranici ještě obyčejný neupravený celňák, který, který však střežila statečná posádka. Velitel družstva, inspektor finanční stráže Kubienka, respicienti Hochmal, Jordán, Kaplan a Sivek a dozorčí Bér, Bednář, Nebeský, Krásný, Sovjak, Lhota a Nováček. Dále pak Četař, Spanili a tři vojáci, vojenské posily, SOS. Havartičtí finančníci, měli hraniční přechod jako na dlaně. Na německé straně se nepřetržitě rojili S.A. mani a ve dnech po Hitlerově řeči i uprchlí Henleinovci, kterým stačilo přeskočit ve vesnici hraniční potok. Velitel čety SOS, inspektor Sedláček, od prvních hodin puče žádal liberecké velitelství o posily. Němci chystají přepad a zveličoval počet ordnerů a SA, na druhé stranice, ze straně hranice. Přijížděla pohotovostní četa. Avšak celou noc se zpravidla na naší ani na německé straně hranic nic nehnulo a ráno se nevyspalá posila vracela bez výsledku do Liberce. 19. září dozorce Zeman z oddělení Andělka opět vzkazoval sedláčkovi, že se ordneři chystají přepadnout celnici. Velitel Čety volal Liberec. Slíbili, ale posila již nepřijal. Odpoledne na samé hraniční čáře rozhlasový vůz nějaké německé propaganda kompaní vyhrával pruské marše. Hlasatel sliboval osvobození sudetkých Němců, ale podobná hesla odhodlaní obránců celnice spíše upevňovala. Hlídky určené pro noc z 19. na 20. září byly od večera na určených místech. Ale protože povstalci, kteří se k celnici blížili, se mohli do poslední chvíle skrývat za domy a ploty na německé straně, spozorovali je strážní až v poslední chvíli, když nacisté překročili hraniční potok a přechod a vrhli se stečí na celnici. Z 19. na 20. jsem měl službu vzadu za celnicí do jedné hodiny. Vystřídal mě dozorce krásný. Lehl jsem si na židle v kanceláři oddělení finanční stráže. Usnul jsem. Vzbudila mě nějaká detonace. Spadl jsem doslova na zem. Ta detonace byla způsobena pravděpodobně zásahem střely z minometu či granátometu do skladu celního úřadu. Vyběhl jsem na chodbu a pomohl zabarikádovat ve dveře hlavního vchodu do budovy stolem a váhou. Okna celnice byla již dříve opatřena dřevěnými okenicemi a na okna byly dány pytle s pískem. Vzpomínal na první okamžiky boje o habartickou celnici Tehdejší příslušník družstva SOS, respicient František Kaplan. Zbytek habertického družstva se po prvních výstřelech na stanovištích kolem budovy. Jedním z nich byl i dozorce Jan Bedná. Byl jsem vyhlá, vyhl, vyslán na hlídku asi 200 metrů stranou od celního úřadu. Ve 3 hodiny 30 minut zaslechl jsem hluk pochodující jednotky ze Zeidenbergu, blížící se k hraniční závoře. Tam měl hlídku Ladislav Krásný. Když se skupina Ordnerů přiblížila k závoře a chtěla přejít, Krásný zavolal stůj a na to bylo na něj vystřeleno. Krásný i hned palbu opětoval a musel ustoupit k celnímu úřadu, kde se kryl za zdí a stále střílel po útočnících. Já jsem zahájil palbu z boku a musel jsem se probíjet k celnici mezi útočícími Ordnery. Přitom mi byla prostřelena služební brašna, kde jsem měl tři granáty, náboje a doklady. V šeru se mi podařilo projít k celnici a krýt se za soupkem sihel, odkud jsem zahájil palbu a hodil mezi ordnery granáty. Zatím kamarádi zahájili palbu z oken naší budovy. Teprve když byl Jan Bednář zraněn, z prostřelné ruky mu tekla rukávem krev a pocítil ještě další zásah do levé nohy, opustil svůj úkryt a odplížil se do celnice. Habardické družstvo prožívalo bojový křest. První útok postalců zachytil především strážný, dozorce finanční stráže Ladislav Krásný. Říká, s nepřátelskou přesilou 300 mužů, tento počet byl ve skutečnosti přece jen o něco menší, poznamenává autor, zahájil boj s blízkarušími granáty, způsobil u nepřítele zmatek a ostatním příslušníkům SOS umožnil zaujetí stanoviště. U budovy oddělení z finanční stráže se postavil opět na odpor a zdržoval postup nepřítele, přičemž byl těžce zraněn střepinami ručního granátu v obličeji a ztratil oči. Z návrhu velitele Praporu SOS Liberec podplukovníka Kruliše na vyznamenání statečného dozorce finanční stráže Ladislava Krásné. Němci se však prvním neúspěchem nenechali od dalších útoků na celnici odratit. Připravovali přepad Habartic několik dní. Většina příslušníků družstva se ve svých vzpomínkách shoduje, že proti celnici útočilo asi 100 povstalců. V šedých pláštích a ve vojenských přírbách splývali v ranním šeru s terénem. Část povstalců proniká do Habarticích večer. Teprve po přepadu příslušníci SOS pochopili, proč Němci v okolních domech nechtěli večer nikoho pustit dostavení? Kránu odtud z všem možných úkrytů Henleinovci páleli po celnici, zejména z domku habartického učitele Zikmunda. Jeho kolega, učitel Turnwald, údajně celé skupině povstalců belel. Když zvorřencům nevyšel ani druhý čelní útok a zroutil se pod prudkou palbou celnice, Snažili se obejít bojové stanoviště ze stran. Obránci se dostali do nezávědě, nezávědění hodné situace. Jen několik z nich totiž přečkalo první útok bez zranění. To už byl zraněn dozorce Sovjak do sténa. Obvázal jsem ho v místnosti vedle chodby. Při obvazování jsem slyšel naříkat dozorce Krásného. Ze zadu přiběhl respicient Jordan a říkal, že Ládě je zraněn, abych mu ho pomohl odnést. Přinesli jsme ho asi po druhém útoku a položili na podlahu v kuchyni inspektora Markvarta, zprávce celního úřadu. Vzpomínal respicient František Kaplan. Po prvních výstřelech dostal dozorce Bér do nedávná rotní dele sloužící 130. dělostřeleckého pluku výtečný nápad. Z klíči odbytu inspektora Kubienky vyběhl do prvního poschodí, z čelných oken měl povstalce jako na dlaně. Pažby pušek Béra a Četaře Spanilého se s třeskotem zabořili do okejních tabulek a oba okamžitě začali jako na střelnici ostřelovat špatně kryté povstalce. Později se k ním připojil ještě zraněný dozorce Bedná. Nakonec došlo znova na granáty. Zejména, když Bér uslyšel pracovat oko pod okny minéry, připravují cí u stěny celnice k odpálení nálož trhavé. Ráno po nich nalezli ve vyhloubené jámě jen přeraženou, zakrvácenou lopatu a krompáč. To již Zajdenberský Freikorps útočil po třetí nebo dokonce po čtvrtí. Na chodbě ležel s narychlo obvázanou hlavou dozorce krásný a vedle něj dozorce nebeský zasažený do pravé lopatky. Ostatní zranění mohli dále bojovat a zůstali u svých střílek marně jeden z henlajnovských vůdců, habardický hostinský Ignáz Hasak, pobízel henlajnovce k novému útoku. Dozorce Bér na něj vola z horního okna. Na co? Koma, koma, pojď si pro pralinky, pojď si pro bombónek. A házel mezi postalce granát. Po obvázaní raněných jsem byl také v poschodí budovy a mohu jen potvrdit, že velkou zásluhu na odrážení útoků Ordnerů měli dozorce Bér, Četař Španělí a dozorce Bednář. Dozorce Bér chvíli mi dost riskantně střílil přímo u okna, aniž by se kryl za zdí. Měl štěstí. Neb zásahu okolo oken i do oken bylo dost. Při dopadu granátů, kdy se prostranství před celním úřadem osvětlilo, bylo vidět, jak Němci táhnou raněné, některé i za nohy, zpět za hranice, vzpomínal František Kaplan. Konečně po odražení posledního čtvrtého útoku povstalci mizeli za hraničním potokem. Ještě jednou zavouřila ve vesnici přestřelka. To se střetl s příslušníky Freikorpsu dozorce Sivek a ještě jeden z vojáků vracející se jako spojka od sousedního družstva SOS, od kterého žádali podporu. Ostatně to nebyla jediná posila, kterou očekávali. Okamžitě po prvních výstřelech se podařilo dozorci Lhotovi dovolat se do Friedlandu. Později mluvil ještě s libereckým velitelem praporu, ale to přitom již ležel na podlaze kanceláře a střely výzdali rozbitými okny místnosti. Ohlas přestřelky slyšel telefonem i podplukovník Kruliš. Poslal na pomoc, co mohl kránu sehnat. Ale záloha četníků z Friedlandu četa tančíku ani pohotovostní oddíl nadporučíka Kreislingera povstalce v Havarticích již nezastihli. Němci pod ochranou uzavírací pálby kulometů, pálících dlouhými dávkami po celé vesnici z věže Zajdenbelského kostela, spěšně přebrodili potok a zmizeli v uličkách na protější straně hranic. Poručík Kreislinger hásí. Na úsvitu odjížděla z Friedlandu dvě nákladní auta vojenského pohotovostního oddílu. Kulometníci s 26 opřenými o střechu kabin sledovali každý pohyb v houštinách a lese lemujícím silnici. Probousil se teprve den a raní šero mohlo skrývat nepředvídanou léčku. Na návrší nad Habarticemi, téměř 2 kilometry od hranic, Zavízdali nad hlavami pěšáků první střely vzdálené přestřelky. A tak, chtě nechtě, museli se sednout z a přískoky překonat několik set metrů dělících je od celnice. Kreislingerová četa dosa dorazila v rojnici k hraničnímu přechodu kolem 6. hodiny ráno, skoro současně s četníky Friedlandského pohotovostního oddílu. V 6. hodin ráno podporučík Kreislinger telefonoval veliteli 44. pěšího plu. Incident byl zlikvidován, hlásím, a habartice jsou v našem držení. Budova celnice je demolována, ale ordneři se jí nezmocnili. Budovu celnice nemohli vojáci po nočním boji skutečně ani poznat. Skladiště bylo demolované zásahem miny či ružního granátu, jediné okno nezůstalo celé, omítka pokropená četnými zásahy. Na zemi mezi střepinami sklad mavěly krve, schnou, skvrny schnoucí krve. Mělké jamky kolem dokola svědčily o množství vybuchlých granátů, našich i nepřátelských. Kolem budovy nazbírali příslušníci SOS čtyři karabiny Manlicher 95, univerzální to výzbroj tlub Freikorps. Henleinovci je zde nechali při kvapném ústupu stejně jako německý násadcový ruční granát. Další nevybuchlé granáty ležely opodál v okolních zahradách. První starosti ochránců celnice i posily byly ranění. Zejména skrvavený dozorce krásný, ale i ostatní lehčejí zranění dozorci. Nebeský, bednář a Sovjak nutně potřebovali okamžité lékařské ošetření. Nebeského prostřelená lopatka a rameno. Bednářů v ruky a stehna. Sovjakovo zraněnou nohu ošetřili lékaři ve frýdlanské nemocnici. Krásné ho jen se a i hned odeslali do Liberce, ale ztrátě zraku nezabránila ani okamžitá operace. Zbytek finančníků a záložníci opravili, co se dalo. Obnovili střílny ve vyražených oknech, navršili nové pytle s pískem, z velitelství frýdlanské roty SOS přivez řidič náhradu střílené muznice a zejména další ruční granáty, které habartické zachránili před potupným zajetím a možná i smrt. Vesnice se, se během noci vylidnila. 20. září po přepadu chybělo v Habarticích 70 rodin henlajnovců. Antifašisté vytrvali, odeslali do vnitrozemí své rodiny a sami prohlašovali, že jsou v případě opakovaného útoku zbouřenců připraveni k odporu společně s příslušníky SOS. Tuto zprávu sdělovala frýzlanská policejní expozitura v 8 hodin ráno svým nadřízeným úřadu. Největší překvapení připravil udíveným obráncům řízko-německý rozhlas, který 20. září roztruboval do světa, že podle zprávy z Görlicu přepadla československá jednotka rudé obrany, tedy německy rotever, pohraniční město Zeidenberg, ve kterém je tábor pro německé uprchlíky a střelbou dvě osoby těžce, a patnáct lehce zranila. Ne, opravdu nešlo o frašku. Spíše o Gebelsovskou tisíckrát opakovanou lež, která se měla stát pravdou. Šarže německého vyslanectví v Praze přednesl dokonce na ministerstvu zahraničních věcí pro, proti tomuto vymyšlenému vpádu do Německa protest. Habartičtí se z této zprávy alespoň přibližně dozvěděli, jakou měli v noci mušku. Skutečné ztráty však postalci nikdy nepřiznali a ani důvěrníci z pravodajské služby v Německu se je nedozvěděli. Teprve po roce 1945 při procesu u Libereckého mimořádného lidového soudu jeden z povstalců, který sám při přestřelce utopil zranění, prohlásil, že přepad Habartic stál sudetoněmecký Freikorps tři mrtvé a šestnáct raněných. Jeden z obránců celnice, respicient Sivek, který se jako svědek procesu zúčastnil, slyšel toto přiznání osobně. Posily ten den z Havartice odjeli. O jejich zásah žádala každou noc řada dalších ohrožených družstev SOS a nezdálo se, že by Němci měli chuť noční dobrodružství v Havarticích opakovat, totiž na stejné místě. Černý den libereckého praporu 22. září se situace před linií hravního obraného postavení v několika hodinách podstatně změnila. Zatímco do noci z 21. na 22. září Freikorps bojovou činnost především znepokojoval a vyčerpával družstva SOS, krydící bezprostřední okolí hranic a z vojenského hlediska na nejvýše prováděl průzkum bojem, od 22. září vzhledem k následným následkům kapitulanství Hodžovy vlády převzal v několika úsecích československého pohraničí úkol úderné jednotky vyslané k dobytí větších pohraničních oblastí před hlavním obraním postavením armády. V severočeském pohraničí se nacisté soustředili především na dobití šluklovského výběž. To ovšem neznamenalo, že neměli zájem na dosažení podobného úspěchu i na Frýdlansku a na dobití velké části Liberecka. Terčem prvního náporu se stalo Frýdlansko. Tamní okresní hejtman, doktor Procházka, na jehož bedrech měla až do vyhlášení ostrahy hranic spočívat odpovědnost za bezpečnost okresu, se ukázal jako špatný strážce státních zájmů. Bezpečnostní služba ve Friedlandě sehna selhala již 15. září, kdy pohotovostní oddíl podporučíka Kreislingera musel dobývat budovu okresního úřadu obsazenou Bouřenci. Povstání v celém okrese, ke kterému měli dát signál sirény několika friedlandských továren, utlumilo teprve vyhlášení staného práva. Chaos! který zachvátil Friedland 22. září, byl mnohem horší. Doktor Procházka rozpustil policejní expozituru a sám zmizel do bezpečí za obrané postavení armády. Ulice a křižovatky i všechny důležité budovy ve městě s výjimkou velitelství roty SOS, které bránil s nečetnou zálohou poručík Cibáník, obsadili orneři a příslušníci Freikorpsu, kteří se v noci vplížili do města. Celé Frýdlansko stihlo málem stejný osud jako Varnsdorovsko, Rumbursko a Šluknovsko. Příčina neúspěchu povstalců netkvěla v jejich nerozhodnosti, ale spočívala naopak v ráznosti velitelé obraného úseku 44. pěšího pluku, a veditelů jeho asistenčních jednot. Kreislingerův pohotovostní oddíl obdržel odpovědný úkol. Měl okamžitě dobít Friedland a obnovit v místě státní autory. Armáda po vyhlášení ostrahy hranic 22. září přebírala sama odpovědnost za obranu celého prostoru, včetně výběžků, a nemusela čekat na žádost nerozhodných, často zbabělých hejtmanů o asistenci velitel pohotovostního oddílu odjížděl s pověřením převzít pravomoc okresního hejtmana. Uplynulo jen několik hodin a nový fridlenský zpráv se hlásil z úkolu. Část povstalců se rozprchla po okolí, většina zamířila zpět za německé hranice. Jen malá hrstka zůstala ve městě a ještě několikrát stížila vojákům strážní službu. Často v noci bouřila v ulicích prudká přestřelka. Marně však vojáci, společně s příslušníky pohotovostního oddílu četnictva, pátrali po pachateli. Jejich úkryt prozradil teprve v roce 1940 nacista Bernd v knize Der Marsch in Sudeten. Na frýlandském náměstí stojí mnich v Kutně a na levé paži má pásku s hákovým křížem píše o frýdlanském setkání nacista Bern. Frýdlanský vůdce SDP jej vede ke mně. Patera musíte poznat, říká. Ten zachránil mnoho našich kamarádů. Je mužnější a otevřenější, než jsem očekával. A nehodí se dost dobře do své kutny. Patří k SDP a v posledních 14 dnech před osvobozením skryl bez vědomí opata tucet mužů, které Češi hledali, pod střechou teda. Zásoboval je potravinami, předával jim zprávy, propašoval dokonce radiopřijímač, zbraně, střelivo. Samozřejmě měl jsem stále u sebe nabitý revolver, říká páter a jako na omluvu, ačkoliv se to jaksi nepatří k mému šatu, ale zvláštní doba vyžaduje zvláštní činy. Tento muž je skutečně nadšen, uctívá vůdce, a je bez pochyby dobrým Němcem. Končí Bernd své frýdlanské vyprávě. Po dobití města se vojáci také dozvěděli, že Habartickým opět hrozí nebezpečí. Velitel družstva SOS v rozbité prostřílené celnice dostal z druhé strany hranic ultimátum buď do tří hodin četnici zmizí a nebo dejme však opět slovo příslušníkovi Habartického družstva SOS Františku Kaplanovi. Dne 22. září jsem prováděl s pomocí Němců, antifašistů, zatarasování silnice nad křižovatkou Háj Černousy. Němci poslali děti k závoře a hrozili, že budou střílet, když neodejdeme. Byli jsme z za Pertoltice a obsadili v rojnici silnici. Do Habartic byl vyslán respicient Hochmann s jedním vojákem. Dojednal s ním si schůzku na pátou hodinu ráno 23. září u cesty k horním pertolticím. K jednání však nedošlo. A když dojel obrněný automobil a posily, dostali jsme se bez jediného výstředu do Habartic zpátky. Na našem celništi pracoval německý celník a dozorce Bär, který seděl vpředu na obrněném automobilu mu u celnice podával ruku se slovy Servus kolego, německý celník, který měl v pravé ruce pistolí, přednal do levé a ruku mu podal, jako dříve, když jsme byli kolegové. Ne, nepřátelé, podle zelení Šandy a Házeho, habartických Čechů, povstálci opustili vesnici ve tři hodiny ráno, když se dozvěděli, že jim jejich plány nevyšly. Spravodajská služba Freikorpsu pracovala výborně a Habartičtí velmi dobře věděli, že jejich věc je na Friedlandsku zatím ztracena. Ale i tak několik prvních hodin neomezené vlády nacistů v obci bylo přesným předobrazením blížící se budoucnost: rozbité obrazy československých státníků, krádeže bytů v bytech, zničené a vyrabované domy antifašistů. A to nejstrašnější, smrt antifašisty Somera, který 22. září s příslušníky SOS Zabartic neustoupil. Postalci jej zajali a v Zajdebergu 22. září večer na náměstí popravili. Také v dalších střediscích na Liberecku bylo povstání potlačeno ještě během 22. září. Často ani nevypuklo. O situaci svědčí několik úryvků zhlášení. Liberecký starosta požádal 22. září policejního ředitele doktora Bendu o předání řízení bezpečnostní služby ve městě, ale byl ostře odmít. Pro jistotu však některé složky evakuovaly, například Liberecká filiálka Národní banky. V 18 hodin velitel 44. pěšího pluku hlásil, že v Liberci a v Jindřichovicích pod smrkem je poměrný klid. Před 11. hodinou 20 mužů ve stejnokrojích povstalců obsadilo dvůr Oldřichov u hrádku nad Nisou. Celnice z hrádku odpoledne hlásila, že naproti úřadu za hranici jsou sousedění S.A. Mani, kteří zřejmě chtějí vniknout na naše území. Osádka celnice si se obdržela rozkaz postupovat podle vypracovaného plánu boje v pohraničí, ale nevydržela ani první nápor. Ve čtyři hodiny odpoledne opustila budovu a stáhla se do města k asistenčnímu oddílu armády. Jiné družstvo SOS při ústupu k hrádku zničilo za sebou železniční trať. Když na ně o 11. v noci povstalci znovu zaútočili a stříleli po nich i ve městě, ti si šťastně proklesili cestu granáty. Míra trpělivosti byla však překročena a pohotovostní oddíl poručíka Suchánka ještě v noci prudkým protiútokem, povstalce záhnal. V noci z 22. na 23. září doznívaly poslední přestřelky. Povstalci přepadli družstva 118, 119, 123, 125 a 128. Družstva z Hermanovic u Weixdorfu musela dokonce pod tlakem nepřítele opustit své stanoviště. Ráno 23. září kontrolovali povstalci na Liberecku pouze tři body. Celnici v Hrádku, Oldřichov a Gersdorf. Kdo byl konzul Lírau? Zpráva o noční mobilizaci 23. září se po Liberecku rozhodletěla rychlosti blesku a velmi rychle schladila poslední horké hlavy Genleinov. Pátá kolona opět dostala strach a zmalomyslněla. Jen jediný člověk v Liberci neprománil ani minutu, a sebe menší příležitost, aby nevyvolal další nepokoje. Byl jím tamní řízko-německý konzul dr. Lira, Liraul, dr. Lirau, a jeho spolupracovníci patřili k nejaktivnějším německým zpravodajcům Československu. Teprve po válce, kdy bylo možno prostudovat část nacistického zahraničního úřadu, vyšlo najevo, jak důležitou úlohu při organizování Henleinovské páté kolony v severních Čechách liberecký konzul měl. V jeho rukách se zbíhaly početné nitky nacistické špionáže a Lírau nešetřil časem ani penězi, aby těmito kanály teklo co nejvíce tajných informací vojenského a politického charakteru. Jeho podřízení po vyhlážení mobilizace vyzvali část řízko-německých příslušníků, pracujících trvale v ČSR k odjezdu do říše. Místem sousedění se stal Liberec, kde se v poledne 24. září sešlo asi 600 říšských Němců, kteří chtěli odjet před hrádek nad Nisou do Žita. V poslední chvíli však československý hlavní štáb odjezd cizinskům zakázal. Směli by odjet, ale jedině pod podmínkou, že bude propuštěna četa československých vojáků zadržená Němci u Zavidova. Nebudou-li říšské úřady s souhlasit, hrozila Němcům z Liberce prý přísná internace. Ostatně liberecký vojenský velitel plukovník Zícha žádal vzetí dalších rukojmích za odvlečené české státní úředníci. Říští Němci, čekající na libereckém nádraží na odjezd o příkazu armádního velení ještě nevěděli a dožadovali se co nejrychlejšího odbavení. Část dostala pokyn k odjezdu přímo z konzulátu ale většina chtěla rychle zmizet před blížící se válkou, kterou jisto jistě očekávala. A to se konzulovi Lirauovi nehodilo, protože by ztratil své informátory. Proto se kolem 4. odpoledne 24. září osobně vypravil za soukmenovce na nádraží. Snad by ho příjezd žádnou pozornost nevzbudil, kdyby se neobjevil v oficiální nacistické diplomatické uniformě s nezbytným hákovým křížem. Jistě měl v davu odjíždějících své důvěrníky, protože ve chvíli měl kolem sebe dychtivé posluchače. Začal vyprávět, že nikam jezdit nemusí, protože za chvíli to bude stejně německé území. Jenže policisté se této výmluvě jen usmívali. Pana konzula přece dobře znali jenom ho z protistátní činnosti až do říjnového ústupu nedokázali usvědčit. několika následujících dnech se situace na Liberecku již podstatně nezměnila. Několik hodin dříve, než spojky odvezly jednotkám osudovou zprávu o kapitulaci, objevilo se 30. září v 9 hodin ráno znění Mnichovské dohody na vývězce německého konzulátu v Liberci. Doktor Lirau je musel sice nechat za hodinu na úřední příkaz sejmout, ale i tak její znění v zápěti roznesla šeptaná propaganda mezi Henlajnovce v celém městě i v širokém okolí.